Dnešní andělská 20 už se zařazuje do té standardní kategorie, to znamená, že naproti mě je někdo, koho asi neznáte, pokud jste neabsolvovali takový speciální kurzy. Nazdar, Amare. Ahoj, ahoj. Čau. Čau. Amar má jako exotický jméno, Amar Ibrahim. Ano. Ale narodil ses tady? Tady jsem se narodil. Já mám matku Češku. Matku Češku. A otce mám Peršana. Peršana. Ty jo. No. Jako, to byli nějaký študáci tady? Nebo no, vystudovali tady vysokou ekonomickou a zase tady vyskyt. Tak. Amar má poměrně jako jasný a poměrně jako čitelný model toho, co vybral za klipy, protože jenom když jako z toho vyberu, za chviličku si dáme hned Ozzyho, můžete se těšit na AC, na ZZ Top, na Judas Priest, na Led Zeppelin, Black Sabbath, prostě nádhera, krása na rockový kanál jako dělaný. My dneska samozřejmě kromě toho, že si tady budeme spolu povídat a odhalíme, jako co vlastně Amar dělá, tak dneska samozřejmě, protože minulý díl jsme způsobili čamburínu malinko jako poprask, takže na neuvěřitelný jako reakce jsme se rozhodli, že s čamburínou budeme pokračovat, takže dneska si s Amarem zahráme čamburínu spolu. O co, ještě nevím. Už jsi vymyslel, co bych tak jako měl dělat? Já určitě. Jo? Ty už víš, jo? Já vím. Já se trošku bojím. No, nicméně, jasně. Tak dáme Ozzyho, aby jsme to jako rozdělili hned jako z ostra. Abyste byli v obraze, tak Amar Ibrahim, dnešní host, to je tak, že když si najdete na webu slušný kanál CZ, tak jednak zjistíte, kde je hospoda slušný kanál, tam můžete dojít na pivo, na panáka, na dobré jídlo a tak dál. A taky ale zjistíte, že tam je takový portál, kde se můžete přihlásit, každý, kdo se kouká na slušný kanál na Andělskou 20. A třeba příští týden tady budete sedět naproti mě stejně jako Amar. Než si dáme AC/DC, Highway to Hell, tak teď je správný okamžik, že když Highway to Hell, tak si teď si můžeme říct, o co si zahrajeme, jo? Budeme hrát čamburínu na 3 kola. Boduje se to, já všechno vysvětlím i tobě, i pokud jste neviděli minulý díl, tak si to jako řekneme. Tak já, když prohraju, tak já co, Amare? Přijdeš ke mi na kurz. Tyvo, toho jsem se bál. No dobře, tak... No tak dobře, tak já... Určitě vyhraješ, protože... Tak já přijedu na kurz, no to pozor, to je jako velký díl v tom hraje náhoda. Jo. Fakt, jako velký díl hraje náhoda. Minulý týden to bylo tak, že celou dobu jsem vedl a posledním modelem jsem prohrál. Takže to je jako fakt je model, který se nedá moc odhadnout. Nicméně, vy můžete vyhrát voucher na čamburínu, třeba k vám do hospody, anebo tomu, to je jedno. Za chvilku pochopíte, v čem jako je princip téhle hry. A já, když já vyhraju. Můžeš zpívat? To je jako ten kurz pro tebe. No. To jako... jsem seděl vždycky za dveřma, vždycky ve škole jsem zpíval, mi ho dělal. Tak já už asi vím, co budeš dělat. Tak když já vyhraju, tak mi zaspíváš. Cokoliv. Výborný. Kočka leze, dírou, to je jedno. Platí. Ruku na to, platí. Platí. A teď... Tak dobře, tak teď si dáme AC/DC a pak odhalíme na jaký kurz vlastně a pojedu, když prohraju. Protože to nechcete vědět. Nebo chcete vědět právě. Já to nechci vidět. Highway to Hell, tak to je. Amar Ibrahim, dnešní vzácný host. Andělský 20 na slušném kanále. Tak co děláš? Dělám takový zvláštní kurzy. No zvláštní. Jsou kurzy přežití. Survival. Takže přijdeš k nám na kurz přežití, samozřejmě nepojedeš na hned na dvojku, pojedeš na jedničku. To jako jsou levely, jo? To jsou levely, jsou to od třeba na jedničce máš s sebou spacák, batoh, nůž, čelovku, jasně, vodu, taky speciální jídlo na přežití, armádní. A na té dvojce už máš jenom ten nůž, křesadlo a čutoru. Jo. Takže ty mi dáš jedničku pro jistotu. Já ti dám jedničku, jasně. Ještě, jo. Jo. Je jednička, dvojka, trojka, čtyřka. Aha, takhle jako. To čekaj, to znamená, a kdo se jako přihlašuje do těch, jako, takovýhle kurzů? No, my jsme to napřed mysleli, že k nám budou jezdit ty arsovňáci takový, co dělají tu armádu, se na to hrajou, ale ty ne. To jsou takový poserové spíš v vozovkách. Ty se bojí, aby se neušpinili maskáče, když vidí krev, tak blinkaj. Takže spíš nám jezdí manažeři firem, a i lidi, co dělají u počítačů, generální ředitelé firem, takový jako až tak, no. To jsem někdy překvapen, co k nám přijde za lidi.
který prostě si chtějí vyzkoušet, kdyby se něco stalo, by si mohli poradit, co jezdíš, jezdí po světě a tak. No. Nebo nám pošlou, děláme i team buildingy pro firmy, nebo to, nebo nám pošlou i celou firmu, nebo nám pošlou vrchní manažerů, třeba 15. Jako team building. Team jako. Buildingy, no. Takže jako 15 manažerů, tak jim vždycky volám, jestli se chtějí zbavit, nebo co. Ale je nějaký jako informace, jako jak to vypadá, nebo máte nějaký webovky, nebo jak se máme webovky, www.outdoorsurvival.cz. Outdoorsurvival.cz, takže máme webovky. A... Ne, počkej, a teď mi jako, jenom jako řekni, takže jednička, já vím, že to jako vždycky originálně připravujete pro každý jako kurz, který běží. Jak dlouho to běží? Jako, jak dlouho to trvá? Od pátku do neděle. Od pátku do neděle. Takže vlastně jako vlastně dva a kus dne, dvě noci. No samozřejmě dvě noci, ano. Jasně. Dvě noci, ale to trvá prakticky, lidi si na té jednice zkouší všechno, rozdělat ohně několika způsoby, vodu, jak se dá filtrovat voda, jak si přistavit přístřešek, jo, ale i pro ty, kteří takzvaně něco znají, tak pro ně je to překvapivý, protože učíme i staré i nové metody. Jo, třeba filtry s nanovlákem, které se zdají málo, kdy se člověk z toho může napít fakt z louže a nic mu není. Jo. Takže pak na těch větších levelech se nám ty lidi vracejí a pak třeba ta čtyřka, to už je v zimě jenom s nožem. Jo. Aha, tak to ještě jako naštěstí. No ale samozřejmě já předpokládám, že se dá vymyslet i na jedničku jako nějaká jako pěkná věc. No určitě, ty lidi, my vždycky nevíme, co nám přijde za lidi. Ty lidi se navzájem neznají, většinou je to skupina okolo 12 lidí. My neznáme věk, neznáme, asi to poznáme samozřejmě, jestli vždycky je tam nějaká ženská v té skupině. Jo? Ale vždycky ženská nikdy nevzdá. Chlap vždycky zdá, protože my se bereme mobily, cigarety, my se s tím jako nepářeme. Jo, ale u nás lidi, ano, samozřejmě, u nás lidi pak, na čem jsou závisí, docela rychle poznají, jednou mi nabízel za pivo 2001. Minule mi vzdal v sobotu večer, že prostě vzdá, jestli mu nedám cigaretu, já říkal, to není kuřácký mejdan, tak mi vzdal během půl hodiny vylup půl krabičky cigaret. To si v životě neviděl. Tak takhle, špatně na tom nejsem, jako. No, vidíš. No, mám v lékárnice žvikací trvá, kdyby něco. OK, dobře. Dobře, dobře. Dáme si ZZ Top, přesuneme se k Čamboríně. Tak, další klip v řadě jsou Motorhead, Ace of Spades, to je jako navíc ještě live verze, jo. Fakt parádička, jako veliká. Já vám teď jako jenom vysvětlím, jako jak se to bude hrát a udělám jako první, takzvaný jako první toč, jo. Čamburína je hra stará poměrně velmi dlouho. Když se jako podíváte do historie, jak jsem byl poučen, tak opravdu třeba 500 let. U nás zhruba stovku a pozor, je jako, pokud jste se koukali minulý týden, tak jste pochopili, že tohle je jiný stůl, než jsme měli minulý týden, protože stoly se dají vyrábět jako různým způsobem, ale zrovna jako to, že vyhrajete voucher za těch 1500, to znamená, že vám přivezou čamburínu až domů a zase ji odvezou, ukážou a všechno se jako vysvětlej, tak to celý, pánové a dámy, je na originálních stolech, každý stůl je jiný. Tak jenom abyste jako věděli, minulý týden jsme hráli jako s jedním stolem, každý vypadá jako vlastně staře a obouchaně, což je jako smysl samozřejmě. A teď bacha, jo? Kamare, nesmíš se kopnout do stolu, platíš panáka. Tohle to nebudu říkat, protože to je soutěžní otázka. Když to, jasný. Když ti vyletí a když... Počkej, co máme za otázku, abych jako to neprozradil, víš? Jo. Když se ti postaví na hlavičku, tak platíš panáka a tak. A teď můžu říct samozřejmě správnou odpověď minulýho týden, to vy už dávno víte. Když se dostane tato mrška přes předsíň, kuchyň, obejvák až dozadu do ložnice, tak to je 50 bodů. Ano. Každá kuželka, takhle z toho kruhu, to jsou 2 body. Tamhle to je 5 bodů, každá kuželka, a ta uprostřed je za 10. Výborně. Jo? Hmm. Tak bacha, první model... Zkusíme, co to provede, jestli jsem se to naučil. Tyjo, a já už jsem skoro profík, tyjo. Jenomže jsem si tamhle zacpal. A, tyjo, a to se jako... No jo, no, tak jako... Ze Španělska, odkud ta hra pochází? Hele, člověče, Itálie, Švýcarsko, hory. Takhle, to je jo. Tak jako, že údajně hory, takže 10. 12, 14, 16. Mám 16. Hory, evidentně, když napadlo a nebylo kam jít, tak prostě hráli čamburínu. Údajně. No, výborně. Tak, my si zahrajeme, já ti to namotám, abys mohl hrát ty. A mezi tím si zahrajeme muziku. Co jsme tě nám vybrali, čověče? Ty Motorhead. Čo? Jo.
Motorhead. No a teď Amar. Jeho první pokus. Kolik jsem to říkal, že mám? Jsem to zapomněl, ty. 2, 4, 6. 2, 4, 6, 10. Nevím, jestli jsem měl dva nebo... Kolik jsem měl těch kuželek? 3 a 1. 3 a 1. Prostřední, no. Tak 2, 4, 6 a prostřední. 16. 16. Takže jedu, jo? Jo, je, pojď. Tak to chtělo o kousíček větší jako švůník. Tak určitě hrajou to poprvně. No teď jo, žádné. No to víš, že jo. To vezmu na přežití. Zatím se to pro mě vyvíjí dobře, ale to se minulý den taky vyvíjelo dobře, nakonec jsem to puknul, jo. Tak jenom připomenu, že hrajeme o to, že když já prohraju, tak absolvuju kurz přežití tady u Amara. A když já vyhraju, tak Amar zpívá. Bude to tak prázdno. No, jasně. Tak prosím tě, teď si dáme ZZ Top. Co, na čem ty jsi vyrost jako na muzice? To je evidentně asi jako na tom. Hard rock, metal, už Iron Maiden vlastně, takže... A to bylo si jako s tatínkovinou z maminky strany? Ta muzika, nebo no. Ta muzika, to bylo, to se vycházela ze mě. No, z tebe? No, kdyby, tak jsem za západních Čech, to je vyhlášený no, beatový, no, že tenkrát to bylo zakázaný, big beaty zakázali, určitý kapely nesměli hrát a určitý písničky, tak jako to bylo takové to a ta muzika se mi líbila. Ne, nebylo to tady, jako ne, že se člověk zbalí a jde do Prahy na koncert Ozzyho, to bylo něco. Se jezdil do Maďarska. No jasně, vlastně se jezdil do Maďarska. Do Maďarska se jezdilo a Bravíčko, ty časopisy, desky, to bylo všechno ze západu. Pozili tý ráci, jo, no, podpůl to. To víš, jo, no jasná věc. Ty mladý dneska už ani neví, jo. Neví, vůbec neví nic, mladý. Všechno mají na stole, pěkně jako na poddosech. Tak jo, hrajeme ZZ Top a pak jdem do druhého kola. Jenom připomenu, že dneska v Andělský 20 hrajeme o tenhle voucher, což je voucher na čamburínu. To znamená, přijede, zahrajete si, odjede, to všechno v ceně tohohle toho voucheru. Tahle hra je geniální, každý stůl je nádherně originální, jako to si všechno najdete, je to fakt parádička. Pravidla už jako plus minus znáte a až budeme hrát druhý a třetí kolo, tak to pochopíte velmi rychle, schazují se kuželky a tak, to uvidíte. My si za chviličku zahrajeme Iron Maiden, ještě mě zajímá, Mare, jedna věc, jak ti jako napadlo dělat kurzy přežití? Byla díra na trhu, nikdo to nedělal. A to jste si jako, to jsi jako vyzkoušel, nebo jsi to hledal, jestli to nikdo nedělá? Jo? No, ne, takhle, ale jedna věc je, že si vymyslíš, že budeš jako... Já měl zážitkovku, motali jsme se ohledně nějakých těch věcí, jízdy jeepama, z druhé světové války lesama, paintbally a kluci říkali, ne, my bychom chtěli kurz přežití, ty znáš nějaký kamarády, máš takhle, že vždycky se je to... Někam, tak jděte někam, no, no my jsme byli ve Výškově, to dělali jenom pro novináře, kteří jdou někam do zahraničí pro určitou sortu lidí, ale normální člověk se tím neprojde, no, tak jsem založil firmu, otevřel firmu, najmu instruktory a jedu. Počkej, no, ale najmu instruktory, jako, to musíš jako vymyslet. Kamarády. No jasně, no, a to všichni jsou jakoby takhle, že jste dali ten jako program, ty programy dohromady. Jako. Musí to člověk dělat srdcem, samozřejmě. Takže ten kurz, všichni jsme srdceři, ono je problém tam senat. My jsme jako 4 lidi, kteří jsme hlavní instruktoři, pak mám hodně pomocných instruktorů. Jako samozřejmě nejsou někdo na stálé zaměstnácky, je to takhle jako, ale je problém senat lidi samozřejmě. On vždycky většinou, když přijde nějaký Rambo, že má za sebou několik misí a všechno umí, jo, tak je takové, tak jako je těžký to člověka, musí to dělat srdcem. No, takže my dáváme takový přísný výběrový řízení, takže... Že musí absolvovat 4. No to ne, to, jako, to by nebyl problém, ale prostě musí člověk poslouchat, pak mi může třeba někam poslat po všem, ale vždycky všechno musí běžet jako hodinky, jako jasný. V normální firmě, no. Jasný. Hele, a to jako v každém případě, jako s tím, samozřejmě s celou touhletou věcí, jako jde samozřejmě otázka normálního laika, jako co když prostě... Jako samozřejmě, ty lidi jako nastoupí a můžou vzdát, jako můžou vzdát, jako, když, samozřejmě vystoupit. Když tě tam nepošle firma, nebo nejsi státní zaměstnanec, prostě děláme taky, děláme vlastně armádní přežití, děláme medic kurzy, děláme přežití rodičů s dětma, děti to mají zadarmo, teď budeme dělat přežití ve městě, takový urban survival, kdyby náhodou se tady něco stalo ve velkém městě, vypla elektrika, jak se máš, jo, nebo nějaká krize, jak se máš chovat, jaký mít zásoby a další věci. Ale většinou ty lidi, když znáš, tak není problém. Instruktor u sebe má telefon, brnkne,
já vyjíždím jeepem, nakládám, odvážím ho do civilizace v vozovkách. Ten člověk si může dát pivko a cigarety, co mu schází. A největší jako droga jsou dneska telefony. Jako sebrat telefon, tak to je nejvíc. Před těma 8 lety, co jsme začínali, tak to byly cigarety. Jasně. Ale teď seber mladým telefony a je to to nejvíc. Jako když mu sebral srdce, vytrstělo. No takže to je nejvíc. No. Jasně. Tyve, to je mazec. Jako. Jo, takže jako ten člověk může kdykoliv zdát. Jo, když není tam poslaný jako nějaký od firmy. A... Jasně, jasně. Takže může kdykoliv říct, hele, já mám na to kašlu. Ale nikdy nezná ženská, vždycky zdají chlapové. Vždycky zdají chlapové, jsme jako měkký takové. A tak jako zdávají hlavně kvůli pohodlnosti. Vám zmíní, že ten kurz v neděli končí. Jo, zdává se, že nám tam pošlou lidi a ten majitel firmy řekne, neříkejte, že ten kurz končí, neříkejte jim to. Jo, a to třeba dělají armáďáci, že jsou tam připraveni nákladňáky, kluci jdou, říkají, no, už je po kurzu a najednou oni se vzdalují a jsou tam další týden. Takže jako záživné. Jo, tak to chápu celkem. To chápu. No tak jo, no tak, tak dáme maidny a jdem do druhého kola. Co se stane, když vám káča spadne ze stolu? Co se stane? Když vaše káča vám někde spadne ze stolu, to je váš problém. Ale když v čamburíně spadne káča ze stolu, tak se něco stane. To mě zajímá a v případě, že řeknete správnou odpověď, kterou najdete samozřejmě na camburina.cz, tak budete nejrychlejší, budete první, získáte tenhle voucher, což se jmenuje Přivezeme vám čamburínu, vy si zahrajete a nemáte s tím žádnou starost. Druhé kolo vedu 16-0, váš tedy 16-0, ale to již neznamená, minule jsem vedl 73-30, nebo kolik, a bylo mi to úplně jak prdu. Takže dobrý, takže jedem. Druhý kolo. Teď jsme takzvaně v předsíni, no, abyste jako byli v obraze. Jo. Teď je moje kača v předsíni a snaží se dobít jaksi jako do kuchyňky. Pozor, tak pojď už, pojď. No, už jste v kuchyni. A už bouráme, krásný. Zase jsem se dostal jenom do kuchyně. Asi mám hlad nebo co. No. Nic, dobrý, tak to je stejný model. 2, 4, 6, 16. 16, 16, 20, 32. 32, je to správně? 32, je to správně. 32. Takže 32-0, ale to ještě nic neznamená, protože jeden dobrý tah a Amar je vítězem, což samozřejmě jakoby znamenalo, že já absolvuju ten jeho kurz přežití v levelu 1, to znamená, co třeba jako by mě čekalo, kdyby jako, jenom tak jako, jako náhodou vyber, co třeba se jako dělá v jedničce jako zajímavýho. No samozřejmě máš s sebou spacák jenom. Batoh. Přespí venku, jo? Přes nos. Přespíš venku. Ne, že se budeš divit, že bude spát na zemi. Jako jeden účastník se divil, že spí na zemi. Aha. Takže zdal během dvou hodin zdal kurz, že neviděl, že bude spát na zemi, že má spacák za osmičku, že se ho zničí. To bylo moc, jako. Že má spacák za osmičku, že se ho zničí, a že bude spát na zemi. Tak opravdu skončil. No, stává se to. On nejlepší, když mi třeba... Taková sračka jako, nejsem, ty vole. No to ne, tak jako... No jasně, počkej, dobrý, tak jako, to, že spím venku, dobrý, to když jsem byl mladý, tak jsme taky jezdili na čundry, jsme spali venku, to je pohodě. Jo, učíš se, různý úkoly dostáváš, rozdělává od ohně různýma způsobama, no a k papaní pak dostaneš nějakou křepelku, nebo slepičku, živou. Jak jako živou? No živou, tě přivezeme v kleci. A co já sníš živou? Dáš jméno, zabiješ a sníš. Aha. Co jsem naposled? Naposled jsem stahoval, to už byl mrtvý bažant. No vidíš. Jsem stahoval mrtvýho bažanta, ale stahoval to byl mrtvý. No, stahoval jsem. To je správný. Stahoval no. Jsem. Lidi se diví, že stahujeme, že neškubeme, tam se taky stahuje. Jo. No, no tak dobrý no. Je to největší level v dnešní době, takže... Hele, Judas Priest je šestka. To je šestý klik, který Amar dneska vybral. Pokračujeme v takovémhle hardcoreu a v hardrocku. Za chvilku Amar, druhý pokus. Tak Amar, druhý pokus. Kolik jsem to říkal? 32-0, ale říkám, nic to neznamená, protože Amar teď... Že abych vybíral písničku, co? Špunty do uší tady budu. Ne, no to je v pořádku úplně. Jenom z hora, tak jako máš jí, nemáš jí tadyhle? Jo, musíš jí mít v dírce, máš, dobrý. Jenom z hora drž. Jasný. A pojď. Tyba, ty jsi normálně jako profík, ty máš, tyjo, a teď, ej. A už, tyjo, tak.
Ty se nechce. A už je tam. Pojď. Malý vrátka, jedem. Ne, prosím, vrátka jsou akorát, jo. Tak, a taky seš v kuchyni a pozor. A teď se podrazila. No, snižuje 2, 4, 6, 16. 16.32. Hmm. Seš na tom jako vlastně stejně jako já. Nic, třetí kolo ještě všechno může rozhodnout, samozřejmě. Žádný problém. Kiss Detroit Rock City, to je sedmička, to je klip, který se zahráme teď. Jenom připomenu soutěžní otázku, pokud budete chtít hrát Čamburínu, což je ta hra, kterou teď hrajeme, tak Čamburina.cz je všechno, co potřebujete o té hře vědět, ale já se ptám, co se stane, když vám káča spadne ze stolu. Co se stane? No, tak hrajte. Takhle se motá káča provázkem. Abyste věděli, zatáhne se provázek, aby neklouzal, nesmí klouzat, nesmí prokluzovat, to je základní věc. Takhle si to namotáte, připravíte a můžeme hrát. My si za chvilku zahrajeme Led Zeppelin, to jsme udělali radost. Kašmír je nádhera, to je jako nádhera. Prosím tě, ještě mi řekni, ty jsi narodil tady, že jo? Ty jsi říkal, jsi jako z Domažlic? Domažlic. Vymyslel jsi tenhle ten jako model. Ale přece na začátku jsem jako nemohl vědět, jestli to jako poběží nebo nepoběží, nebo jo? Nebo tak jste jako doufali, nebo? No doufali, ono jako pořád to má nějakou specifický, takzvaně na ten kurz nejde každej. No jasně. Já to říkám, že na trhu nejsem to máslo, nejsem ten rohlík, co si kupuješ každý den, nejsem to máslo, co si koupíš jednou týdně, ale jsem ten nůž. Jo, co si koupíš jednou za rok. Jasně. Jednou za rok nebo jednou za život, takzvaně. Takže je to specifická věc, kterou nikdo nedělal a je to takový dobrodružství. Hele, a teď mi řekni, Amar Ibrahim, který připravuje lidi jako kurzy přežití, že jako vlastně přemýšlíš nad těma věcma, připravuješ různý jako vychytávky a tak dále, aby ty lidi to bavilo, aby si šahli třeba na dno a tak dále. Co děláš, když máš volno? No, když potřebuješ jako si urazit. Když si potřebuji urazit? No. Tak to je zvláštní otázka, člověče. Tak živíš se nějakým věcmi, že jsi v přírodě? Já mám Jeepa Willise z druhé světové války, tak sklopím přední okno, jedu se projet. To je jako když má někdo Harley, nebo to je prostě můj koníček, takže takhle si odpočnu. Ale ty máš nějakou jako slečnu, paní, manželku? Mám manželku, 4 děti. Ty máš manželku a 4 děti? A 4 děti, jo. Tak to si plácte, já mám taky 4 děti. No víš. Jak jsi starý? Ty nejstarší je 20, abych to nebyl ostuda, 27, aha. Lidé 11 a dvojčatům je 7. Ty máš dvojčata? No. Jo, takhle. To jste se takhle jako napletli u třetího rovnou třetí, čtvrtý, jo? No tak ta nejstarší je z prvního manželství, ale... Hele, to je krásný, 4 děti na hraní. Hele, a už absolvovala manželka něco jako... Ne, samozřejmě, vyzkoušel jako, práci domů netahám, jo, ale pro mě největší, když se lidi ptají, kde jsem nejvíc přežíval, tak jsem přežíval, když dětem byly asi půl roku jim bylo a manželku na 14 dní odvezli do nemocnice s plotýkama. Tak to byl kus přežití pro tebe. A, tak jako moc babičky to nejsou všude možně, takže jsou starý, takže jsem si musel pomoct sám. Jasně. Tak jsem udělal, každý měl svůj komínek s jídlem a s oblečením. Z obýváku jsem udělal jeden ohromný dětský koutek, všechno šlo do vzduchu a přežilo se. A byl... To je super. Přežilo se, no. To jasně. No tak jo, tak než dáme zeppeliny, odehrajeme třetí kolo. Tak pozor. Poslední pokus, Pavlík. Hraješ o kurz přežití, ty vole. Stále předsíň. Jako minule jsem se dostal normálně jako do obejváku. A pozor, ještě ne. A už, ne. Tyjo, jak se furt motáš v té předsíni, nech toho. Tak už pojď. Ne, počkej, pojď. Aspoň kousek, aspoň pár... No, jako pěkná hra to je. Jako prvek náhody zatím úplně nehraje pro mě. Jako. No tak, budeš mít protekci, dostaneš tučnou slepici. Co se s tou slepicí pak jako teda jako dělá? Na vohni se dělá nebo jako? No na vohni, takzvaně musíš si ji nařezat, než ji celou budeš dělat na vohni. To dělá jenom speciální jednotky, v speciální televize dělají přežití, vždycky všechno nacvičený prolí. Musíš to nařezat na kousky a postupně ji opejkat, protože to pečeš v jednom kuse,
tak vevnitř je syrová, venku spálená. No a z toho zbytku si vyrobíš nádobu z březový kůry, uděláš si polívku. Nádobu z březový kůry, to neumím. Tak to se třeba naučím, jo? To třeba jo, no. Hele, tak pojď, ať tě nenatahujem. Tak pojď. 32-16. Zatím stále vedu. Amar má třetí pokus, který mě může poslat na svůj kurz přežití, anebo si zaspíváme. Tak pojď. Jeď. Pozor. No ne. Tyjo, pozor. Vypadá to jako dobře, ale ještě není jako... Asi jsou vybitý baterky. Ne, tyjo. Tyjo. Náhoda. Štěstí na mý straně. Bacha. A už je to dobrý. Není? Tyjo, těsný. Už víš, co budeš pívat, frére? Jo. Krásný. Zatím mám skóre 1-1. Jednou jsem vyhrál, jednou jsem prohrál. Vy můžete vyhrát voucher ve hře o 15 stovek, což je to, že tuhle tu krásnou hru přivezeme vám a zase ji odvezeme, vy si ji budete hrát, až co vás bude bavit. Otázka zní, co se stane, když vám káča spadne ze stolu. Já vám můžu prozradit, že když káča dojde až sem, což je ložnice, tak to je za 50 bodů. Proto jsem minule prohrál. Jo? Kuželky mají různý body a tak. A co se stane, když vám spadne ze stolu? Ježiš, ale to mám radost. Tak vy si dávajte zepelí. Dnešní Andělská 20 s Amarem Ibrahimem, kterýž to organizuje kurzy přežití, jak se to jmenuje? Outdoor Survival? Ano. OutdoorSurvival.cz, tam si to všechno můžete najít, můžete eventuálně přemýšlet o tom, jestli byste takovýhle jako kurz chtěli jako absolvovat, což samozřejmě můžete. Všechny jako věci, kontakty jsou tam, to je jako jasná. Vy nějaký videa tam jste říkal, že tam máte? Na Facebooku jsou videa z různých akcí, fotky. Jasně. Je nějaký jako extrém, který jsi zažil? S těma lidma? Jakože jsi nečekal jako reakci, nebo víš co, jako, ať už v dobrým nebo špatným. No tak jako vždycky se ten člověk zasměje, každý rok se najde někdo, jmenuje tam ženská, se rozčilovala, že sbíráme huby, když je nesníme a když manžel honil slepici, nebo králíka jsme měli. Králíka, tak nechyť ho, bude se tě o tom znát, nech ho bejt, Bůh tě za to potrestá, takový to. Nebo nějak přibližně, a on tam chudák za ním běhal a měl hlad. Ale jako většinou, nebo když to někdo dostane jako svatební dar, tak je to fakt super, to je, v noci tam spí a jenom slyším. To jsem si vzala, ale vola. Teď na mě prší. Oni ani ten přístřežek neumí postavit. Já si jdu tam hlednout ke kluku. Takže doufám, že jsem ještě nerozvedl žádný manželství. No. To je jako fakt dobrý, no. To je jako těch fórů tam je hodně, no. Jasně. Je nějaký okamžik, který jako, když jste si třeba něco vymysleli a pak jste to jako řekli, ty do toho nejdem, to je třeba nebezpečný, nebo víš, jako přemej? Jo, tak jako my ne, my vždycky jdeme takzvaně, aby se nám lidi vraceli, aby se nám nikomu nic nestalo, na to dbáme. Jasně. My nejsme žádný, tam na lidi neřveme, my jsme akademii něco vyučujeme. Aby kdyby se dostali nějaké situace, aby se z toho dostali. Jak moderní medicína, takzvaná medicína, extrémní turnikety, izraelské obvazy a další věci. Prakticky máme na to bezpečí, ale většinou máme někdy požadavek od klienta, který není splnitelný. Třeba jednou chtěl na 5 dní nějaký frér nám tam nacpat lidi z firmy, ale aby vůbec nedostali balíček s jídlem, ani zvířata nic, ani prostě, aby fakt jenom kořínky takzvaně. A za 5 dní, aby přišli do tábora, peklo se tam prase. Tak jsem řekl, nezlobte se, ty lidi to, ty žaludky to nevydrží. To je jako, když lidi se vrátili z koncentračních táborů, no, tak museli žít, můj děda požít se polívky, aby prostě to nejde. No, tak to jsem třeba odmítl udělat. Jo. Takže jako jinak, aby jsme tam nějaký, nejdeme na hranu. My ty lidi neznáme, takže vždycky ten kurz se přizpůsobí. Buď se stvrdí, anebo si jemní. Podle toho, jak je. Podle toho, kdo přijede. No. Krásný. Hele, to je dobrý, to mě zajímá, čím dál víc, možná přijedu sám od sebe, tyjo. Ani se neprohrál. Jsi zvonej. Krásný. Zase živák, nádhera. Samá dobrá muzika. Hele, už jsme ve finále normálně.
Amar Ibrahim, dnešní vzácný host, který jsem moc rád, že jsi dorazil, protože jsi dorazil z Domažlic, to z toho si cením. Vy, možná už jste někdo vyhrál tenhle voucher na Čamburínu, všechny informace k téhle nádherný hře, kterou jsme dneska hráli, po druhý v Andělský 20, zase na jiném stole, protože to je jako navíc radost, jak je to krásný, to je jako krásný kus nábytku. Tak to se samozřejmě hrajte a hledejte si o tom nějaké informace, protože to stojí za to. Já Amarovi tady dám nějaký dárečky, tady máš jakoby svijánky. Děkuji. Tady máš nějaký čteníčko o nějaký muzice nový a samolepku pro vnoučata, až máš nebo pro děti. My si na závěr dáme Black Sabbath, což je samozřejmě potěšení na mý straně. Přeju ti, aby jste měli fantazii co jako nejzajímavější věci dělat, aby vám to vydrželo co nejdýl, aby lidi chodili, protože si myslím, že jsou to jako témata, které jsou čím dál aktuálnější dneska jako v době, kdy fakt lidi sedí furt u kompu a mají pocit, že 100%. Že vlastně jako žijou na kompu a pak najednou se odstnou v lese a nevidí nic. Skleníkový lidi, no. To ty nejseš. Tohle. Hele, Amar Ibrahim, tak měj se čau. Čau, měj se pěkně. Čau. Jo, promiň! Zpívat! Chceš, že jsi to vybrusli. No tak ten by mi vyklous. Mer. No tak pozor. Ale počkej. Tak jo, tak co to bude, Ibrahim? Takže zaspívám, když jsem z těch Domažlic. No ne. No. Žádný neví, kde jsou. No jasně, ano. Tak prosím vás, dneska na závěr, ještě těsně před Black Sabbath, bude ještě jeden hardcore. Tak žádnej neví, kde jsou Domažlice, žádnej neví, co je to Taus. Taus je to německy, Domažlice česky, žádnej neví, co je to Taus. Krásný, zpívá krásně. Mohl bys zpívat, možná bys to mohl zařadit jako bod programu v kurzu přežití, že by museli poslouchat, jak zpívat. Musí poslouchat jiný věci. Tak zase za týden s Andělskou 20. Nazdar. Čau.